Pojďte, pojďte! Jo, zelení. Kubo, tam ty hráči máte vepředu. Tady ty mají obránci. Tak. Dobře, Tomi, pojď tam, pojď tam. Pojď tam. Timo, stop. Nesmí. Nesmí. Ještě ne. Šimon háže. Tome, Tome, Tome. Pojď, výstřel. Tome, výstřel to. Víš za tím balonem. Dobře, Tome, ještě pojď rád. Ještě hejte! Matkubi a pojď, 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 Kubi! Zelená. Zelený hráče si učí. Obsadci hráče. Saraje. A pojď do mé, pojď! Pojď tam! Je tam Dan! A vykopni to! A dopředu! Vykopni to! A teď pojď do toho, teď, teď! Kubi, a hlavu tak, pěkně, pojď! Ještě pojďte do mě, pojď! Dobrý! Pojď, Tome! Pojď, pojď, Tome! Pojď, pojď, Tome, na druhou stranu! Kubi, pojď po něm! Kubi, pojď po něm! Ne, ono, a jdeme! A šimo, ne, máš ho, máš ho! Super! Tome! To nemusíš takhle vypustit, musíš tím vrátit zpátky! Stop! No, říkám, máš už. Pojď, Tome! Pozor, Kyďo! Ne! A už napadáme! Pojď, Tome, pojď! Kubi, hlava! Tome, pojď! Pojď, Kubi, pojď! Tome, pojď! Ještě, Tome! Hej, tam! Kubi! Tome, před ranku! Žlutý házo! Před ranku! Tome! Žlutá že ne? Žlutá, žlutá, tak! Tady máš tu! Domčo! Dane, tady máš tu! Kubi, daj gola, Kubi! Víš tam, Tome! Timo, hrej! Pojď, pojď, pojď! Dobrá! Ještě! Ještě! Kubi! Dane! Pojďte sem! Pojďte za nama!